Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska se spolu prolistujeme o malovánky Midnight Fairies od Maxe Brennera. Jsou to zase o malovánky tvořený umělou inteligencí a jsou trošku jiný v tom, že mají tmavý pozadí. Tak jdem na ně. Já jsem zvědavá, zase jsem je předem neprohlížela, až teď s vámi poprvé. Viděla jsem je nějaký náhledy a v tom novinkovém videu, že jsem vám je tak jako v rychlosti jenom prolítla. Tak uvidíme. Zatím to vypadá fajn. Potěšilo mě tady, že na rozdíl od Mei Quinn, nevím, jestli to video už jste měli, nebo teprve budete mít, a její Drag Queens, je tady ten fakt to pozadí černočerný a ten grayscale je o hodně příjemnější. U té Mei tam to je fakt jakože nehezký tisk. Tady je ten tisk čistý a člověk i tady třeba v těch drobnostech rozliší, co je co. Tak to je fajn, ta pihatá slečna, kdy se mi líbí ten efekt na pozadí. A říkám slečna, oni to jsou vlastně víly. Trošičku mají takový až moc šťopičkový pasy, co jsem si všimla, aby se holky nezlomily, když by foukalo v lese. No, tato má aspoň normální proporce. Takhle zatím na první pohled jako nikde nevidím nic, co by mě vyloženě zaráželo. Ono lec, co se dá dobře kamuflovat. Ale ono nějaký ty nesrovnalosti třeba takhle vyběhnou pak, když člověk začne vybarvovat. A ono se to začne objevovat. Tady možná to ucho má tak jako divně slečna. No, to je mladinká víla nějaká. Oni asi nebudou pihatý, že to je na nich nějaký bílý třpit, možná jednorožčí. Já, jak jsem tam listovala tou Mei Quinn, tak to jsou mý první omalovánky od ní a musím říct, že to je jakoby hlavně v tom pozadí a i v těch detailech, že to je diametrálně odlišný, že fakt tady i tady ty drobnosti jsou líp identifikovatelný, líp rozpoznatelný, že tam jako člověk ví, co má tak nějak vybarvovat. Tady bych trochu řekla, že ten jednorožec splývá s tou vílou. Tady nikde není vidět, že by měla nohy. Sukně je tady takhle. No. Zajímavý boty. Tady možná trošičku ta větev jako asi jo, by se dalo, že jde tam odsaď. No, dráček. Další. No mají slečny teda
ty vzorečky na šatech, to bude teda práce s tím. Ale jo. Za mě dobrý. Tady už se nám rozednilo, tam má účes. Toto smotat, to už musí být hodně šikovná kadeřnice. Moc třeba já úplně nemusím. Já nevím, co to je měsíc asi, no. Ale takový moc výraznej na spoustě obrázků. Tady se mi líbí ten docela ty křídla, jak mají dělaný. No a jsme na konci. Tady jsou prázdné volné stránky, mohli tady udělat třeba políčka jako tasting page. Ale jo, dobrý. Tak jak jsem byla z Drag Queen rozčarovaná, tak Max Brenner v pohodě. Tak jo, já děkuji, že jste tady byli se mnou. Mějte se hezky, malujte a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!